Do třetice všeho dobrého to vyšlo a posledním pokusem jste se kvalifikoval do finále dálky. Měl jste před samotnou kvalifikací finálové ambice? Jo, měl jsem, ale chtěl jsem zaskočit osobák, takže to nevyšlo, ale aspoň to finále. S jakým výsledkem byste ve finále byl spokojený? Tak 7 metrů asi. Kdo je podle tebe největším favoritem? No, já nevím ani, kdo tam pořádně závodí a kolik mají skočených, ale myslím, že tam, nevím odkud je, ale má nějak 7,38 skočených, tak to bude asi největší favorit. Kdybyste se před pár lety rozhodli jinak, tak v tuhle chvíli pravděpodobně finišujete letní přípravu s hokejisty Komety Brno, ale není tomu tak a jste dneska v Tbilisi a skáčete, nebo skákal jste o finále, jak je to možný? No, tak před 3 rokama asi jsem se musel rozhodnout mezi atletikou a hokejem. A protože mě atletika bavila víc, tak jsem si vybral atletiku. No. Čím tě atletika bavila víc? No, takže to je hlavně individuální sport a záleží jenom na mě a za všechno si můžu já. Není tam ten tým,